Přeju hezký, dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás u dnešního živého webináře na téma automatizace v Reinetu. Já jsem Zdeněk, já jsem implementační a integrační partner Reinetu a jsem moc rád, že jste se takhle v úterý dopoledne udělali čas a přihlásili se na tento webinář. Se mnou je tady z Reinetu Jirka Buček a Jakub Sviták ze zákaznické podpory, kteří budou zodpovídat vaše dotazy na chatu. Takže přestože není tenhle ten webinář interaktivní, nebudeme si spolu povídat, bude to z mé strany dost jednostrané vysílání, tak můžete pokládat své dotazy kolegům, kteří jsou připraveni na ně odpovídat. Tento webinář bude nahrávaný, takže pokud byste potřebovali z nějakého důvodu odejít, tak můžete a o nic nepřijdete. Po jeho skončení vám potom přijde nahrávka, kterou si budete moct zpětně přehrát. A Čeká nás nějaká hodinka a půl povídání o tom, jak je možný v Rejnetu dnes využívat novou funkci automatizace, která vlastně se prolíná celým systémem a která, nebojím se říct, mění pravidla hry pro práci se CRM. -kem. Než se pustíme do toho tématu, tak jenom krátce pro ty z vás, kteří mě neznají. Já s Renetem spolupracuju prakticky 10 let na různých úrovních. Zprvu jako projektový manažer na straně klienta, potom mnoho let jako interní CRM konzultant, nyní jako externí implementační a integrační partner. A byl jsem u toho, když to CRM bylo na začátku a moc toho neumělo. Takže pro mě to, co teďka tady vlastně budeme ukazovat, je takový splněný mokrý sen, protože to, co jsme chtěli vždycky, tak konečně Reynet má a můžeme s tím začít pracovat a můžeme to začít zlepšovat. Um, v roce 2018 jsem také se podílel vlastně na tom, že Reynet se stal prvním CRM v České republice, který měl svoje moduly tehdy v aplikaci Integromat. Dneska se ta aplikace jmenuje Make. A vlastně už v té době bylo jasné, že automatizace budou, budou důležitou součástí aplikací, jako je CRM a další. Pojďme rovnou na to, pojďme rovnou se věnovat tomu tématu, kterému tady všichni jsme, a to je tedy nová funkce pro vytváření automatizací v Rejnetu. Na začátek si asi pojďme říct, že ne všechno je možné a vhodné automatizovat. Lze efektivně automatizovat procesy, které se často opakují a lze je nějakým způsobem popsat. To znamená, jsou to procesy, které mají předem dané schéma, podle kterého se ubírají. V okamžiku, kdy prodáváte jaderné elektrárny a podepisujete jeden kontrakt ročně a každý je individuální, tak tam asi žádná automatizace nebude, nebude potřebná a asi nebude ani možná. Nicméně pokud prodáváte svoje produkty a služby a máte nějaký definovaný obchodní model a zkrátka v rámci toho obchodu dodržujete určité postupy, tak řada těchto postupů dneska se dá zautomatizovat tak, že nemusíte myslet na vytváření různých follow-upů, na změny stavů a tak dále. To všechno si budeme ukazovat. Základem proto, aby bylo možné v Rainetu cokoliv automatizovat, jsou samozřejmě data, nad kterými ta automatizace běží. Takže nad prázdným CRM to není úplně jednoduché něco vytvořit. Proto pokud máte Rainet v tuhle chvíli na začátku v rámci testovacího provozu, tak... Si s těmi automatizacemi můžete hrát, můžete je testovat, ale reálný dopad to bude mít až v okamžiku, kdy v tom systému začnete uh, schromažďovat a evidovat reálná data. Uh, uh, taky si asi musíme říct na začátek, že ne všechno se pomocí automatizací dá vyrobit. To je, já o těch limitech toho nástroje budu uh, určitě mluvit. Uh, a první takovou věc, kterou je dobré pochopit v rámci automatizací, je vlastně, jak funguje odkazování na jednotlivé typy záznamů. Představte si s CRM jako takovou pyramidu, kdy na vrchu té pyramidy je klient. Klient má potom nějaké kontaktní osoby, obchodní případy, ty obchodní případy mají nabídky objednávků a ke každému tomu záznamu se pak vážou aktivity, ty můžou být navázané na všechno. A vždycky je jednodušší odkazovat se ze spoda směrem nahoru. To znamená, když budeme pracovat třeba s nabídkou, tak se velice snadno dostaneme k obchodnímu případu, který je nad tím, ke klientovi, který je nad tím. Ale obráceně je to mnohem složitější. To znamená, z klienta se hůř dostává do obchodních případů, protože těch může mít jeden klient více, nabídek více, objednávek více. Uh, takže uh, ta reference vždycky je jednodušší, když se dělá jedna N, když je jasné, uh, jaká vazba nebo jaký klient se váže na ten konkrétní záznam, než obráceně, když ta reference je uh, N. To znamená jeden uh, klient má víc, nebo víc obchodních případů. Co v tuhle chvíli automatizace nemají nebo nepostihují, tak jsou participanti, to je taková věc v Rejnetu, kterou asi znáte, nachází se na projektech a obchodních případech. A v tuhle chvíli nepracuje s ceníky, ale pracuje s produkty. A to si myslím, že je dost zajímavé, že vlastně jsme schopni pomocí automatizace třeba přidat produkt na základě určitý kategorie nebo určitého jiného příznaku, protože automatizace v Reinetu pracují i s volitelnými poly, takže je možný v podstatě vyhodnocovat data v těchto polích a na základě toho dělat ty, ty jednotlivé akce. Tak, poslední úvod, nebo poslední, hmm, poslední kapitola tady toho úvodu je o tom, že automatizace v renetu jsou koncipovány na takzvaný pozitivní průběh. To znamená, definujeme je takovým způsobem, aby ta akce, která na konci má se vykonat, tak co musí být splněno, aby se vykonala? A když to splněno není, tak zkrátka celá ta automatizace končí a nevykoná se. Není to tak, že bychom tam definovali nějaké, nějaké, když se to nestane. To znamená, pokud chceme dosáhnout té akce, tak musíme definovat tu pozitivní cestu. To znamená, jaké podmínky musí být splněny pro to, aby se něco stalo. Něco, ta akce to může být: teda vytvoření záznamu, změna záznamů a podobně. Tak, já už teď nazdílím svoji obrazovku a začneme si postupně vytvářet jednotlivé automatizace, popis, popisovat si to prostředí, že asi řada z vás čekala třeba i na tento webinář, takže možná jste se s těmi automatizacemi neseznámili, tak projdeme si to prostředí a pak už se zaměříme na nějaké konkrétní příklady, protože to si myslím, že bude mít tu největší hodnotu, abyste v reálu viděli, jak se automatizace tvoří, co, co potom, jak se testují, co dělají, a tak dále. Zpátky k, k tomu, co jsem chtěl říct, co jsem chtěl ukázat, a tím pádem znovu začnu tady na té nástěnce a jenom velice rychle se přesunu do nastavení, a rozšíření, a kde vlastně je celý ten modul, se dá zapnout nebo vypnout. a Když ho máte zapnutý, tak v rámci něj se nastavuje, kdo vlastně s automatizacemi může pracovat. Nemusí to totiž být pouze administrátor. Administrátor může to oprávnění dát i dalším uživatelům, kteří potom jsou schopni automatizace obsluhovat, ale je to velká zodpovědnost, protože tím jsou schopni dost měnit data v systému, takže určitě by to nemělo. Měl dělat úplně každý, kdo třeba se CRMkem čerstvě začíná, protože by mohl způsobit těmi automatizacemi určité změny, které nejsou žádoucí. Ale zkrátka ten administrátor na to nemusí být sám, nebo nemusí dávat administrátorská práva uživatelům, kteří jsou schopni si to dělat, ty automatizace, tak nemusí být administrátoři. Pak tady ještě je uh, dole historie průběhu automatizací, kde je vlastně vidět, kolik uh, kolik um, průběhů v tom daném měsíce automatizace spotřebovali. A o tom, co jsou to průběhy, a o tom, uh, jak to funguje s těmi plány, k tomu se dostaneme, když zbyde čas na konci, protože. Uh, to, co je průběh, mnohem lépe pochopíte, až uvidíte ty konkrétní automatizační scénáře a až vlastně si projdeme všechny ty funkce, které to má. Takže ať už potom administrátor nebo uh, jakýkoliv uživatel, který dostal ta oprávnění, chce zpravovat uh, automatizace, tak je najde tady v té uh, sekci, to znamená tady pod uh, svým jménem, uh, automatizace a um, je tady. Uh, ten asi nejdůležitější, ta nejdůležitější záložka, která tady je, je přehled automatizací, kde jsou vlastně vypsané všechny ty automatizace, které jsou buď zaplí nebo vyplí, můžou být v přípravě, nebo jsou běžící, nebo taky můžou být pozastavené, nebo skončily nějakou chybou. Takže to všechno potom je, je vidět tady v tom přehledu. Šablony tady jsou, ale popravdě řečeno, to je opravdu pro někoho, kdo s tím úplně začíná. Jsou to takové ty nejzákladnější automatizace, které si dovedete představit. Stačí je aplikovat, zapnout, ale samozřejmě se dají i uspůsobit, ladit, zlepšit. Nicméně, my si budeme tady na tomto webináři stavět automatizace od začátku a šablony necháme k tomu, abyste si je případně proskoumali sami. Pak je tady ještě jedna podstatná záložka, ke který se dostaneme, a to je historie spuštění. Tak ta nám bude sloužit v okamžiku, kdy budeme hledat nějaké chyby, proč se nám něco nevykonalo, proč, nebo že se vykonalo a jakým způsobem. Takže určitě to je dobré pro debugging a pro celkově přehled o tom, co ty automatizace způsobily. A pak teda vlastně tady přesto je jenom odkaz do toho, do toho nastavení a, tak já se teďka pohybuju v CRM, které a, obsahuje m, spoustu volitelných polí a, obsahuje nějaká vzorová data a, takže si s tím můžeme hrát a, a první takovou a, Oblast, která dost často je předmětem diskuze, je, jestli to s jarmou v rámci těch automatů, co se všechno teda jako umí. Jo. Tak, um, um, Jedna z těch věcí, který to CRMko uh, umí, nebo ta, ty automatizace umí, tak je samozřejmě, uh, jsou ty akce. No, to je ale až než se k těm akcím dostaneme, uh, takhle, já se snažím uh, vlastně nekopírovat uh, ten uh, předtočený webinář, který uh, tady máte k dispozici. Protože kdybych uh, dodržoval vlastně to stejné schéma, které jsme natočili v tom webináři, tak bychom nemuseli dělat tady ten živý. Takže já se snažím a vám to dneska vysvětlit trošičku jinak, z jiného úhlu pohledu, protože tenhle ten webinář, s který jsme tady točili, tak je samozřejmě připravený, vymazlený a tak dále, ale dneska to má být spíš o tom, se naučit ty věci dělat i bez toho, aniž by to bylo úplně předem, předem všechno připraveno. Takže může se stát, a tak jak se stává, že prostě i něco nebude fungovat. A já to budu tady ladit za, za pochodu a budu zjišťovat, proč nějaká věc jako nefunguje. A to, co, to, co vlastně vám teda bych měl asi říct na začátek, je, že to je o těch třech nohách nebo třech pilířích, který ty automatizace mají. A to jsou spouštěče, podmínky a akce. Úplně krátce, jenom teda k těm spouštěčům. Když si vybereme, kde se má něco stát, tak těmi typickými spouštěči je nějaký vznik nového záznamu, editace toho daného záznamu, jeho smazání, to je dost specifický spouštěč. Ke kterému se, když tak dostaneme, tlačítko odpálí se to přímo v okamžiku, kdy ten uživatel nějak interaguje s tím systémem a ví, že spouští tu automatizaci. Protože tady tyhle ty scénáře, které mají tento spouštěč, ať už ten jeden tady z těch čtyř, a ještě jsou tam další, které tady teď nejsou vidět, protože třeba u klienta nejsou tak ten, ten uživatel vlastně nemusí vůbec tušit, že tu automatizaci spouští, že něco se děje na pozadí, že on dělá nějakou činnost a na tu činnost je navázaná automatizace a on to neví. Takže e, pro běžného uživatele to dneska může vypadat tak, že se v tom systému něco děje, on to vůbec nemá pod kontrolou. E, samozřejmě, ve chvíli, kdy ten, e, kdy RayNet automatizace dělá nějakou změnu na těch datech toho uživatele, tak mu přichází notifikace, která mu říká, co kdo, kdy a jak změnil, podobně jako e, když by mu to změnil. E, fyzicky nějaký jiný uživatel, tak podobně vlastně, uh, se to dozví i když se odehraje ta změna přes automatizaci. Ale proto je třeba tady i ten spouštěč to kliknutí na tlačítko, protože uh, to je vlastně jediná akce, kdy si ten uživatel, který s automatizacema nemusí mít nic společného, vlastně uvědomuje, že něco reálně spouští. Že třeba vytvořením nového klienta to nemusí ani tušit. Uh, takže to jsou ty spouštěče. Uh, potom tam na, na to navazují ty podmínky, ty si budeme ukazovat do detailu, a pak jsou na konci ty akce. A ty akce jsou typicky teda o vytvoření nového záznamu, editace stávajícího záznamu, uh, přidání produktů, třeba u obchodního případu, uh, nebo odeslání notifikace, odeslání datové notifikace, což je důležitá součást a má to nějaký přesah do integrací, o tom taky budeme mluvit. Takže to jsou akce. A jedna z těch akcí, když jsem teda zmínil odesílání notifikací, tak je tam ještě i odesílání e-mailových notifikací, kážeme si. A v rámci té přípravy, kterou jsme si dělali a v rámci toho, že jste i vyplňovali při té přihlášce nějaké dotazy, tak se tam objevovalo vlastně, jako jestli je možný odeslat pomocí automatizací třeba e-mail. A to teďka možný není, protože CRM není napojený na váš mail server a určitě byste nechtěli odesílat e-maily z nějakého cizího mailového serveru, takže vždycky je lepší to odesílat z vlastního. Do budoucna to určitě možné bude, RINET takovou funkci plánuje přidat, ale v tuhle chvíli vlastně s Jarmko ty e-maily odesílá jenom v rámci uživatelů, to znamená dovnitř do organizace. Ale je tam jedna taková možnost, jak to udělat, a to je prostřednictvím aplikací pro hromadnou mailovou korespondenci. To, co znáte, to, co znáte tady z, rozšíření, to znamená, že si můžete zapnout jednu z těchto marketingových aplikací, Kvanda, MailChimp, Smart Emailing, Ecomail. Tyhle tři aplikace jsou české, MailChimp je, zahraniční služba. A do všech tří těchto aplikací je možný vlastně pomocí automatizací přenášet kontakty. A tyto aplikace mají zase svoje automatizační nástroje, které jsou schopni ten kontakt přijmout a na základě určitých podmínek zase odeslat třeba tomu klientovi e-mail. Takže pokud některou z těch aplikací využíváte, tak to je cesta, jak toho docílit. Ale každá se k tomu chová trošku jinak. Jo? Každý ten editor a každá ta aplikace má uh, jinak, uh, jinak pracuje s těmi automatizacemi. Tak prostě jako Reynet má svoji cestu, tak i tyhle ty nástroje mají svoji cestu. Takže každý je vhodný pro něco trošku jiného. Tak já jsem začal hned také s jako Hned jsem vlastně na vás vychrlil. Uh, jednu z takových jako pokročilých věcí. Uh, ale myslím si, že to vůbec nebude na škodu, že vlastně uvidíte nejdřív něco uh, hodně složitého, možná pro někoho z vás, ale nebojte, pak se vrátíme jako o krok zpátky a ukážeme si úplně jako základní, prostě jednoduchý věci. Uh, takže pojďme, uh, pojďme, já tady to promažu, tady vlastně nepotřebujeme teďka nic. Jsou nějaký testy. Tak, uh, pojďme stavět pr spolu první automatizaci. Uh, dáme si tady vytvořit novou automatizaci a budeme teda řešit, co je tím spouštěčem. Tak a uh, velice často se pracuje v, v Rainetu s obchodním případem, který nám reprezentuje nějakou konkrétní zakázku. A protože Rejnet je crm ze svého názvu Customer Relationship Management vyplývá, že je to software pro řízení obchodu a vztahu se zákazníky, takže obchodní případ by nám měl reprezentovat prodej a ten prodej typicky končí nějakou smlouvou. Nicméně, pak jsou tam ještě situace, kdy třeba provozujete i nějakou službu nebo jste dodali produkt a na něm je potřeba odehrát servis. Ten servis taky je vlastně prodej, může být záruční, pozáruční, placený, neplacený, ale v zásadě je to forma forma obchodu. Takže i třeba servis je něco, co se může v rámci CRM evidovat, z toho obchodního pohledu. Takže první, co si třeba řekneme, že budeme sledovat nějaké změny na obchodním případu. A. Takovou uh, typickou, uh, typickým spouštěčem je změna stavu. To je to úplně asi nejjednodušší. Takže řekneme, že když se změní stav obchodního případu, tak tahle ta automatizace se spustí. A co ještě v rámci spouštěčů můžeme ponastavovat, je, že jestli se spouští i v okamžiku, kdy tu změnu v tom obchodním případu provede jiná automatizace, to znamená, můžou se na sobě ty automatizace navazovat ale nemůžou se cyklit, to znamená, nemůže jedna spouštět druhou, to by způsobilo kolizi, takže, ale může se stát, že nějaká jiná automatizace změní stav obchodního případu a tahle automatizace na to zareaguje a bude pokračovat nějakým dalším, nějakou další akcí. Dá se to omezit tak, aby tu ta automatizace nebo ten spouštěč byl senzitivní pouze pro určité uživatele. Takže si tady můžeme vyklikat, kdo vlastně může být tím iniciátorem. Lze spouštět prostřednictvím API je důležitá věc, protože můžete mít řadu integrací a automatizací, které se dějou prostřednictvím třeba aplikace Make nebo jiné, jiného, jiným způsobem. A i to je změna, když prostě třeba programátor, který vám vytváří nějakou automatizaci, integraci, vám dělá změnu obchodního případu prostřednictvím API, tak jestli, ta, jestli ten spouštěč na to má zareagovat nebo nemá. Tak, no takže teďka máme spouštěč, který čeká na změnu stavu obchodního případu. Jenomže změna stavu je změna jakýhokoliv stavu. To znamená, těch stavů může mít ten obchodní případ spoustu a při každém by se to teďka stalo. No a to nechceme. My chceme, aby, se to, stav, aby to, co to, co tvoříme, to, a to bude vlastně odeslání nějaké notifikace a mailo, mailové mail, mailu, tak aby vlastně se stalo jenom v okamžiku, kdy e, dosáhneme toho konkrétního jednoho stavu, na který čekáme. O to ošetříme jednoduchou podmínkou a podmínky se tvoří tady. A zajímá nás teda ten číselník stav. Takže vezmeme stav. A můžeme ho vyhodnocovat ze dvou úhlů pohledu. Když se bavíme o změnách, tak je to vždycky nějaký, uh, nějaká hodnota, která tam byla před tou změnou, a hodnota, která tam je teď po té změně. Takže nás zajímá stav po té změně, že je třeba, a teďka tady vyberu uh, ten servisní, servisní, tady, servis dokončen třeba. Máme servis dokončen. A to je ten stav, na který čekáme. Takže když by se tam objevilo přijatý požadavek, naplánován termín, tak se jako nic dít tady nebude. Ta automatizace se tady na tom filtru zastaví a nepokračuje. Ale v okamžiku, kdy teda stav obchodního případu je změněn a je servis dokončen, tak to pokračuje dál. Zatím takhle úplně jednoduchá podmínka. A pokračuje to dál tou akcí. Takže máme tady na výběr spoustu akcí, co s tím můžeme dělat. A můžeme měnit různé uh, parametry v celém, v celém systému, přidávat aktivity a notifikace a tak. Takže my si zkusíme, uh, my si zkusíme vytvořit uh, na základě tohohle aktivitu, a ta se uh, bude, tu bude to úkol bude to vytvořit nový úkol. Takže když teda je servis dokončen, tak pro někoho vznikne úkol. A ten se může jmenovat uh, servis pro, a teďka můžeme do těch, uh, do těch polí dávat jak statické hodnoty, tak dynamické hodnoty, to znamená proměný. Uh, takže tady můžeme vzít klienta, klient, servis pro, číslo, a můžeme dát třeba kód obchodního případu. Byl právě dokončen. Zadavatelem toho úkolu může být ten uživatel a řešitelem může být třeba vlastník toho, toho obchodního případu. nebo někdo jiný já tady teďka těch uživatelů moc nemám a já si za chvilku nějakýho přidám, abych jich tady měl víc. U úkolu je potřeba stanovovat prioritu, bezpečnostní úroveň, pokud ji vůbec v Raynetu využíváte, a deadline, to znamená, do kdy má být něco splněno, takže vlastně ten úkol by měl spíš znít naplánovat předání. Tak. naplánovat předání by se mělo třeba do dvou dnů, do dvou dnů od dokončení toho servisu. Tak, tady ty další pole je dobrý udělat, minimálně navázat ten úkol na ten obchodní případ, ze kterého to vzniklo. To, když uděláme, tak se nám vlastně automaticky doplní klient, kontaktní osoba, projekt, pokud tam takový záznamy k tomu jsou, Nabídka, objednávka nemusíme řešit, nalít to taky nechceme napojovat, trvání nás moc u tohohle úkolu netrápí, takže to necháme tímhletím způsobem. Takže máme vydefinovaný úkol, ale to není všechno. Nebudeme končit úkolem. To by bylo moc jednoduché. Zároveň ještě určitě chceme odeslat notifikaci. A já teda udělám to, že... Uh, tenhle krok smažu a tu automatizaci ta, si tady nechám rozpracovanou a přidám si tady kolegů. Takhle. A dám tady. Up. Tak. Novináč, rejnet.cz. Tak. Aby jsme vůbec měli někoho, komu můžeme posílat ty notifikace a, a úkoly a tak. Aby měla radost, že mu to tam teďka bude pípat. <laughs> Takže ten úkol zadáme jemu. Takže tady jako řešitele můžeme přímo vybrat staticky takhle na tvrdo Jakuba. A tu notifikaci, kterou teďka chceme tvořit, tak mu pošleme ještě mailem. Takže dáme odeslat e-mailovou notifikaci. Odesílatelem budu já, příjemcem bude, a příjemcem bude a ten řešitel toho úkolu. Předmět to může, být, může mít stejný, jako má ten úkol. Takhle. Akorát tady... Musím muset znova vytvořit ty proměný. Tak. A tady bude prostě naplánovat předání. Uložit. Tak. A my nejsme troškaři. My chceme rovnou informovat i toho klienta. Protože jedna věc je, že to odehrajeme vevnitř v té firmě, že něco je splněno, tak se vytvoří úkol. Zároveň přijde nějaká notifikace, která to jako na to ještě upozorňuje. Ale samozřejmě chceme informovat i toho klienta. Takže další taková akce, kterou tady můžeme na to navázat, je právě hromadný e-mail. Hromadný e-mail nemusí být hromadný. Dneska ty nástroje pro hromadný mailing právě umožňují i poměrně cílené selektivní odesílání e-mailů, takže se pomocí toho to dá udělat. Nicméně, kdybyste žádný z těch nástrojů nepoužívali nebo jste nechtěli vlastně jeho prostřednictvím něco posílat, protože tam to má zase nějaký svoje pravidla a tak, tak se dá pak udělat na míru i integrace na vlastní mail server a dá se to jako udělat tím, že se tady zmačkne tlačítko nebo, nebo ta automatizace na konci místo toho, aby to poslala do toho třeba MailChimpu, Kvandy, Smart Emailingu, Ecomailu, tak to pošle rovnou na vlastní mail server. Ale to už je věc, která se dneska musí dělat na míru, už ji tady jako nejsme schopni naklikat tady během takhle pár minut. Takže já tady mám v téhle instanci zaplít třeba ten e-mail, takže tady vlastně můžu říct, že chci ten kontakt předat do toho e-mailu. Ten má, já ho tady mám otevřený, mám tady nějaké kontakt listy a jeden z těch kontakt listů se jmenuje Service. A pak je tady uh, udělaná přímo v e-mailu automatizace. Uh, takhle vypadá zase ten jejich automatizační nástroj, který, uh, se, který je takový jako, um, víc, víc šoupací, že mají takhle uh, ty kroky uh, na takovém poli. No a tady prostě ta automatizace říká, že když do toho seznamu se přidá nový uh, kontakt, tak se mu pošle e-mail a konkrétně je to e-mail z nějaké šablony, která je tady takovýmhle způsobem uh, přednastavená. To jsem si teďka před webinářem uh, jako dělal, kde je napsáno servis dokončen a je tady uh, oslovení toho klienta, protože Ecomail umí uh, Vlastně si vytvořit jména a příjmení oslovení automaticky sám, takže vlastně nám tady řekne, že vážený pane nebo paní, servis vašeho zařízení je dokončen. Ten důvod, proč vlastně dělám tady tu uh, automatizaci uh, hned takhle uh, na začátku, je, že uh, to odeslání toho mailu může nějakou dobu trvat, já jsem vám to chtěl ukázat, takže uh, kdybych to dělal až jako poslední, by se mohlo stát, že ten e-mail nestihne dorazit, protože mají nějakou frontu a posílají to prostě uh, ne hned, někdy jo, někdy, někdy to trvá. Tak, Takže tady máme seznam kontaktů, servis, uh, uložit, a ještě bychom tam měli přidat, co tam vlastně chceme přenést. Takže tam přeneseme klienta a konkrétně tam přeneseme takhle celého jakoby klienta, čímž se tam založí jméno, příjmení, e-mail, myslím, že i telefon a prostě všechny ty informace, které tam mají být. Tak, takže máme hned takový náročnější scénář, který říká, když se změní stav obchodního případu. A ten stav je servis dokončen, tak se vytvoří úkol, pošle se notifikace a předá se kontakt do aplikace Ecomail. To je vlastně jediná, jedinej, nebo jedna ze dvou věc, funkcí té automatizace v Rainetu, která má přesah někam dál, to znamená, posílá ty data mimo to CRM. -ko to je vlastně ten hromadný e-mail v tuhle chvíli, kde kromě e-mailu by mohl být smart mailing, kvanda, MailChimp, když bych ho měl zapnutý. A druhá taková akce, která vlastně posílá ty data ven, tak je potom webhook a to je vlastně pro aplikace třetích stran, kterým vlastně dostanou data z toho webhooku a můžou na to nějak zareagovat. A když nám zbyde čas, tak i to bych rád, kdybychom si ukázali. Takže webhook vlastně je další nástroj, jak to někam přenést dál. Jinak všechny ty ostatní akce jsou uvnitř toho a většina toho těch automatizací se odehrává jenom uvnitř toho systému. Tak. No, a jestli jsme někde neudělali chybu, tak si to můžeme otestovat. Můžeme si spustit test. To je důležité dělat, zvlášť prostě pokud tvoříte ty automatizace na začátku, tak se vám snadno stane, že něco nedomyslíte, přehlídnete, nějak to prostě nastavíte tak, že to nebude fungovat. A ten test vám to pomůže odhalit, protože vlastně projde celá ta automatizace se všemi těmi pravidly, které jsme v ní nastavili a se všemi těmi akcemi. Takže dáme spustit test. A teď vlastně to CRM se uvede do takového režimu, kdy čeká na provedení testu. O tom vás informuje tady ten proužek nahoře. A kamkoliv se teďka budu v tu pohybovat, tak vlastně tam ten proužek mám. A je tam ten spouštěč aktivní a čeká. Takže já musím vlastně naplnit podmínky pro ten spouštěč. Takže jdu do, obchodního, do obchodních případů a vezmu si tady nějaký existující třeba projekt, vytvořím si k němu obchodní případ a dám tady servis řízení obchodu servis a dám to zatím do stavu přijat požadavek, takže si ho vlastně ten obchodní případ jenom založím. A vidíte, spouštěč vlastně nic furt nedělá, protože nedošlo ke změně stavu. Když bych teďka tady udělal změnu stavu, třeba na naplánován termín, tak by, se ten, tak by se ta automatizace spustila, ale zastavila by se tady na té podmínce, protože by tam neodpovídal tady ten stav. Ale pokud, já si jenom zkontroluju, že tady mám svůj e-mail, ano, takže pokud teda změním ten stav na servis dokončen a dám uložit, a je to ten, ten moment, kdy se to vyhodnotí, je to uložit. Zda já bych tady mohl ještě udělat jako spoustu dalších změn, který, nebo další, změnit další parametry. Ale to podstatné, co se vlastně vyhodnocuje, je, stav, tou podmínkou, a v okamžiku, kdy dám uložit. Takže dám uložit, jo, a ještě tady to po mně chce nahrát nějaký věci, protože tam mám nastavený povinný povinný pole, to je jiná funkce. A teď teda by ten test nám zmizel, byl totiž do, dokončen, se na něj můžeme podívat, a skončil chybou. Super, tak to nám to hezky začalo. A... Vidíte? Uh, nedošlo ani na tu třetí akci. Uh, skončilo nám to u té druhé akce. A říká nám to, že to nemohlo poslat tu mailovou notifikaci, protože ten uživatel, kterýho jsme tam teďka zadali, nemá ověřený e-mail. Takže mu nemůžeme uh, tu. Uh, tu notifikaci poslat. To je tady tahle uh, informace, že vlastně ten uživatel by měl uh, za první se přihlásit do toho CRM, potvrdit, že, že, tam vlastně jako chce být uh, a, a ově tím ověří teda svůj e-mail. No. A protože nebudeme tady kolegu Jakuba teďka šikanovat s ověřením e-mailu, tak upravíme tu automatizaci tak, že příjemcem toho, příjemcem toho hmm, bude, bude, zadavatel takhle, ten ověřený e-mail má, a spustíme test ještě jednou. A aby jsme mohli spustit test po druhý, tak je potřeba nejdříve vyčistit ten, ten, test, takže ho vyčistíme a znovu spustíme. Takže znova úplně stejná situace, znova to čeká na, na tu změnu. No jo, jenomže my už ten svůj obchodní případ máme v tom servis dokončen. A ať my ho dáme do naplánován termín, čímž spustíme ten test. A on se nám zastaví tady na, na tom, že nebyl vlastně splněna podmínka pro stav. Takže vidíte, že v praxi, jak to testování, ty automatizace opravdu jako probíhá. Tak dáme znova spustit test. A dáme tady Servis dokončen a teď už by to mohlo projít. Prošlo, prošlo a je to. Takže teďka nám celá ta automatizace doběhla. Kdybychom se podívali do uh, historie spuštění a vyfiltrujeme si tady tu automatizaci, tak vlastně tady vidíme všechny ty všechno to, co se stalo i v těch testech. To znamená, první test skončil chybou. Vidíme. Proč? Druhý test skončil ne splněním podmínky a třetí test už proběhl celý, to znamená všechny fáze jsou vykonány. Zároveň by mě zajímalo, jestli tady e-mail zaznamenal ten e-mail a vypadá to, že ano, to znamená tady je vidět, že naposledy 12.12. Uh, 12. v 1045 byl přidaný uživatel s nějakým e-mailem a možná, zapneme si Outlook, možná už ten e-mail přišel a uh, je tady. Takže takhle vlastně vypadá, uh, takhle vypadá uh, ten, ten, výsledek. Přišel mi prostě e-mail. Jenom mě, jenom na ten e-mail, který tam byl uh, tou automatizací založené. Tato je nějaká HTML šablona, dají se posílat i uh, plain text, to znamená bez, bez obrázků, bez formátování, jenom prostě čistý, čistý text, uh, nebo, nebo HTML, buď, vš, buď, jsou tam ty šablony, nebo si to člověk může i uh, dělat pomocí toho uh, uh, grafického editoru, že si tam skládá tu šablonu. Jako ty nástroje pro ten hromadný mailing jsou, jsou, na tohle dobrý. Tak, no, takže Tahle automatizace proběhla. Pokud proběhla, tak bychom ji mohli zapnout a od toho okamžiku se to stane vždy, když je, jsou naplnění podmínky pro ten spouštěč. Automatizace pokračuje, pokud jsou splněné podmínky ve filtru a tím se vykonají akce. Mezi ty jednotlivé akce by se daly vkládat ještě další podmínky. Takže třeba ten e-mail by se poslal jenom někdy. Takže automatizace může vykonat jenom část těch akcí a jinou část nevykoná, protože ty akce jsou skované až za těma dalšíma podmínkama. Tak. A další takový tip, který uh, bych vám tady chtěl dát, je si pojmenovávat ty automatizace. Pokud máte jednu, dvě, pět, tak je to dobrý, ale až jich budete mít, 20, 50, tak už tohle, ten seznam začne být hodně nepřehledný. Takže je dobrý, si nenechávat tam ty defaultní stavy, defaultní názvy, pardon, ale dávat si tam nějaké názvy, které opravdu budou reprezentovat to, co ta automatizace dělá. Takže servis dokončen, úkol, takhle, úkol, notifikace e-mail, aby prostě bylo jako jasný co je spouštěč a co jsou ty akce hlavně. vy si můžete přejmenovávat i tady ty jednotlivý, tady ty jednotlivý tady to někde bylo takhle. že si můžete přejmenovat i ty jednotlivý kroky to... Nepovažuji za tak podstatný, jako pojmenovat si celou tu automatizaci, tak, aby tady v tom přehledu byla, byla vidět. Co tam, co tam, máme dál? Pojďme, jsme hned šli, hned šli takhle do, do play, ale se vrátíme teď trošku zpátky a budeme si hrát s jednoduchýma, relativně jednoduchýma změnama a začal bych od něčeho, že si vlastně vytvořím nějaká data. Máme tady lead, a první, co bych chtěl ukázat, je, že co se vlastně stane, když třeba převedeme lead na obchodní případ, na klienta, tak jak to funguje. V Rainetu je spousta takových funkcí, které nemusí být na první pohled zřejmé. A jedna z nich je, že když máte stejná volitelná pole na leadů, a stejně pojmenovaná volitelná pole na obchodním případu, tak se data při konverzi z lídů převedou mezi tím lídem a třeba tím obchodním případem. Funguje to i s klientem, s kontaktní osobou, s projektem. To znamená, vy můžete z lídů vlastně vytvořit všechny tyto záznamy a ty data v těch volitelných polích vlastně rozpustit tak, jak vám to vyhovuje. To znamená mít část těch dat v projektu, část v obchodním případu, část v klientovi. Uh, takže já si tady vytvořím uh, pole na lídu, který se bude jmenovat držítko, a dám to do nějakého panelu, který se bude jmenovat uh, služby, a tady budeme dávat. Uh, tady dáme název nějakého pole. Já se snažím to říkat hodně obecně, abych to nesměroval do uh, žádného konkrétního oboru, žádné konkrétní firmy, protože uh, ty automatizace a celý to CRM, se dá používat tak strašně obecně, nebo uh, pro, pro, pro každý obor jinak, jiným způsobem, velmi individuálně, že vlastně jako vás nechci tlačit teďka tady v rámci toho webináře do nějakého do konkrétního, uh, do konkrétního oboru třeba. Takže tady dám... Um, Službu Třeba uh, jenom obecně uh, tady dám uh, třeba právě del na údržba. Tak. A teď to stejné pole, který jsem si vytvořil v lídu úplně stejný, vytvořím i v obchodním případu. A teďka udělám to, že zaškrtnu v lídu tady tohle volitelné pole. A až uděláme konverzi toho, toho lídu na obchodní případ, tak se nám v tom obchodním případu automaticky tohle políčko zaškrtne. A na zaškrtnutí tohohle políčka navážeme automatizaci, která do toho obchodního případu rovnou přá námi vybraný produkt. Takže ukážeme. Jdeme do automatizací. Přehled. Nová. Oznova obchodní případ. Když vznikne, to znamená, nebude nás to zajímat už u těch starých, který se mění, a když vznikne nový obchodní případ, a a potřebujeme podmínku, a říkáme, tenhle ten obchodní případ, když vznikne, tak by měl mít volitelné pole pravidelná služba, pravidelná údržba, ano. A pokud má ano, tak můžeme udělat akci. A jedna z akcí, kterou teda kterou teda Reynet podporuje, co se týče produktu, je přidání. Není tam, nejsou tam změny, není tam mazání, a je tam možnost přidat produkt do obchodního případu. Ať už teda do nově vzniklého nebo do editovaného, který třeba už existuje. A nenajdete to tady v těch, tady v těch položkách produkt, ale musíte přes obchodní případ. A je tady, je tady právě akce, Přidat produkt k obchodnímu případu. A ten se dá buď přidat z ceníku nebo bez kategorizace, to znamená jenom volný text. My můžeme přidat produkt z, konkrét, z výchozího ceníku. To znamená tady odsuť pro, produkty. E, ne, to jsou projekty, tady produkty. tak A teď nám to říká do kterého obchodního případu to chceme přidat? No do toho který vzniknul. Takže vlastně tady nebudeme vybírat žádný statický uh, případ jeden konkrétní, ale vybereme ten který nám vzniknul v tom kroku jedna. Uh, který produkt tam chceme přidat? Chceme tam přidat třeba třeba montáž. A kolik tam toho chceme přidat? To znamená množství. Zase to množství tady můžeme určit takhle staticky, anebo ho můžeme určit třeba uh, tím, že bychom měli mm, třeba volitelné pole, zase, tak uh, i z něj by se dalo vzít to množství a tady by se dalo uh, dynamicky uh, říct, že tady bude tolik krát, kolik uh, chceme. Pak bychom ještě mohli vyplnit náklady, to dělat nebudeme, takže uh, Přidáme, obchodní, přidáme produkt do toho obchodního případu. A co ještě taky můžeme dělat, je, že rovnou ten nově vytvořený obchodní případ nějak editujeme. Hned při vytvoření. Takže my ještě v dalším kroku můžeme kliknout tady na obchodní případ editovat a třeba říct, že pokud, a musí furt platit ta původní podmínka, to znamená, pokud tam je ten. Uh, to zatržítko, pravidelná údržba ano, tak ten obchodní případ změníme tím způsobem, že třeba změníme jeho kategorii na balíček. A co to vlastně znamená? Reynet uh, nemá funkci výchozí hodnoty. To znamená, vy si nemůžete nastavit, že když zakládáte nový záznam, takže vám se na základě určitých parametrů, třeba typu obchodu nebo kategorie nebo jiného volitelného pole, že se vám vyplní předem definované hodnoty do jiných polí to teďka jako není, není možné, Ale pomocí automatizace se to dá vlastně tak trošičku obejít a udělat, že když jsou splněny ty podmínky, tak se vlastně můžou určitý hodnoty dovyplnit, aniž by předtím byly vyplněné, anebo i pokud jsou v nich jiné hodnoty, tak se jako přemažou pře, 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 přemění se ten, ten, ta hodnota. Takže bychom třeba mohli ještě dát do popisu, Uh, tento OP uh, vzniknul uh, z, uh, a, a, byl, do něj, byl do něj přidán produkt, produkt a změně na, změně na kategorie. Nebo bychom mohli ještě změnit třeba zdroj. Zdroj, dáme, že to bylo třeba Nový vlastní kontakt. Cokoliv vlastně chcete, ať už staticky nebo dynamicky do toho uh, upravit, tak se dá vlastně tady nastavit. A přestože ten obchodní případ vznikne s nějakými, da s nějakými daty, s nějakými vstupy, tak ta automatizace může vlastně i hned při vzniku tyto vstupy vzít, změnit. A výstupy můžou být takové, jaké vy chcete. Takže uh, se tím tak trošku dají, dá vlastně vytvářet uh, výchozí, výchozí hodnoty při vytváření nových záznamů. Může to hodně pomoct uživatelům, kteří zkrátka potřebují, uh, vy potřebujete třeba, aby ti uživatelé vám tam něco zadávali podle určitých pravidel, ale ty pravidla si můžete definovat vlastně tím, tou automatizací. Pojďme to zkusit testovat. Máme tady spouštěč, filtr, dvě akce, dáme spustit test. A co musíme udělat? Musíme vytvořit obchodní případ, kde bude to zatržítko. A já tady použiju ten lead. Kde mám to zatržítko? Dám převést. A vy si všimněte, že tady je zdroj je webový formulář, takže i obchodní případ by měl mít webový formulář. Nějaká kategorie tady ta se nepřenáší, protože je jiná, ale vytvoříme tedy klienta, vytvoříme současně obchodní případ a můžeme tady nastavit kategorii nějakou a ona se nám přepíše, protože to udělá zařídí ta automatizace. Určitě musíme zvolit typ obchodů a dáme převést. Otevřeme si obchodní případ. A vidíte, už je tady balíček, už je tady nový vlastní kontakt, tak to automatizace zařídila. A zařídila to proto, že zatržítko, pravidelná údržba je zatržené a rovnou tady je poznámka a rovnou tady je produkt. Takže eh, pozor na to, co tou automatizací děláte, protože tohle třeba ten uživatel, který s tím systémem pracuje, jako nemusí eh, pobrat, protože vlastně on zadal na vstupu nějaké hodnoty, ale vy jste mu je tou automatizací změnili. Uh, takže je dobrý tomu uh, tomuhle přistupovat jako opatrně a když děláte takový, mm, jak to říct, uh, ne, uh, neočekávaný změny, tak to třeba tomu uživateli někam vypsat nebo mu poslat tu notifikaci, nebo zkrátka mu jako říct, jako stalo se něco, co asi třeba by si nečekal, že se stane. Ono totiž, uh, Raynet, má možnost veškeré změny, které se v tom systému odehrály, zobrazit. Ale v tuhle chvíli je to dostupné pouze administrátorům. Ta, ta tabulka těch změn se nachází uh, tady pod třema tečkama v, uh, v sekci: Bezpečnost, zobrazit historii změn. Takže my vidíme, že uh, záznam byl vytvořen, ale v zápětí automatizace, která vystupuje jako Reinet, Uh, upravila popis, změnila zdroj, změnila kategorii a přidala produkty. Takže tahleta, uh, to, co se stalo, je přímo v tom detailu toho uh, záznamu takhle vidět. To platí globálně, to je ve, ve všech záznamech v Rejnetu, výma produktu. A. Uh, takže, to, takže ten uživatel by to teoreticky mohl zjistit třeba i odsud, ale nezjistí, pokud není administrátor. Je tahle funkce zatím teda dostupná jenom pro administrátor. Máme tady ten produkt. Ten produkt je normálně navázaný na, na katalog produktů, takže má svůj kód, cenu a tak dále. A ten test, když se k němu vrátíme do té automatizace, tak určitě tady proběhl pořádku tím pádem. Jo. Tak. Takže to je další příklad použití. Uh, co jsem vám chtěl tím říct? Za prvý, když máte stejný volitelný pole na lídu a někde jinde, tak při konverzi se ty hodnoty z těch polí přesunou. To nemusíte řešit automatizací, to je vlastně taková uh, automatizace základní vlastnost toho CRM. -ka. Ale kdybyste to chtěli jako jinak, trošku ty data modifikovat, tak samozřejmě pomocí automatizací to jde. Jde ty data modifikovat, i když na vstupu jsou jinak, a jde přidávat při vytvoření obchodního případu rovnou produkt na základě nějakého zatržítka nebo jiného parametru, který na vstupu se nedefinoval produktem, ale třeba tím zatržítkem. Takže takhle. Uh, další taková věc, máme ten obchodní případ, tak ho využijeme, když už jsme si ho vytvořili, a máme na něm volitelná pole, a máme tady uh, smlouvu. Smlouva to je důležitý uh, bod v, v celém tom obchodním procesu. Uh, dost často záleží, co, co děláte za, za biznis, to znamená, můžete mít smlouvy jednorázové, prav, na pravidelnou službu, nějaké retence nějaké výročí a tak. Takže třeba ve finančním poradenství a v dalších jako oborech se hodně řeší datum uzavření té smlouvy, aby se na to dala navázat, navázat výročí. Takže si pojďme udělat dvě automatizace, které vlastně budou dělat velmi podobnou věc, ale jiným způsobem, nebo Každému může vyhovovat něco jiného, podle toho, jak jak to, jak to zamýšlí. A chci to navázat tady na ten datum toho podpisu. A chci to ještě taky navázat nejenom na datum podpisu, ale na, na to, že ten uh, obchodní případ je v nějakém stavu podepsaná. A co asi by bylo dobré si nastavit, je, že ten datum toho podpisu, to je tohle, bude povinný, tady net umí, povinná pole, a povinný v obchodním případu můžeme e, ještě víc e, definovat tím, že bude povinný jenom pro určité stavy, takže konkrétně bychom chtěli, aby ten datum podpisu byl povinný pouze pokud se obchodní případ dostane do stavu podepsaná a nebo výhra. Prohdy nás nezajímají, to se může stát kdykoliv, ale tyhle dva stavy, bez těch se to neobejde. A uh, teď to vlastně uh, se můžeme podívat, jak se to s bude chovat, když jsme udělali takovou změnu. Takže kdyby jsme teďka ten obchodní případ dali do výhry nebo do podepsaný, tak nás to nepustí, protože nám říká, bez tohohle podpisu to nejde. Uh, to tež vlastně by se stalo, pokud bychom to udělali z nástěnky. To znamená, tady bychom vzali ten obchodní případ, a takhle bychom ho přesunuli do tohohle stavu, tak nám jako nás donutí doplnit datum toho podpisu. A tím pádem víme, že obchodní případ tohle musí mít splněný. Bez toho to, bez toho nepustí. A můžeme se vytvořit automatizaci, která nám bude vytvářet aktivitu, když je podepsaná smlouva. Takže Zase obchodní případ, a ono to všude funguje stejně, ty pole a ty podmínky a tak. Takže to, že to děláme všechno z obchodního případu, to je jenom vlastně jako, uh, protože na něm se toho odehrává nejvíc, ale jinak vlastně to funguje všude, všude v principiálně podobně. Uh, obchodní případ a nezajímá nás změna stavu. Stav tam nemusí hrát roli, ale zajímá nás změna toho konkrétního pole, toho datumu. Takže použijeme spouštěč, který se jmenuje editace obchodního případu. A editace znamená, že vlastně se, ten spouštěč bude senzitivní při jakýkoliv změně, to znamená při jakýkoliv změně, jakýhokoliv pole, tak se spustí. Takže tady musíme velmi dobře tou podmínkou ošetřit, aby, se, aby to pokračovalo jenom když chceme. A my chceme jenom, když, Datum podpisu. A tady zase máme datum podpisu před změnou a po změně. A my bychom chtěli, aby datum podpisu bylo změněno. To znamená, zajímá nás v okamžik, kdy došlo ke změně toho, tohoto pole. A teď to mohlo dojít k té změně dvojím způsobem. Buď tam už nějaká hodnota byla, nějaký datum, to znamená, někdo třeba přepsal datum podpisu, což by se stávat nemělo, a nebo došlo ke změně z prázdné hodnoty, to znamená, to datum podpisu tam nebylo a teď tam je. I tohle se dá v rámci těch podmínek ošetřovat. Takže můžeme říct ještě, že datum, datum podpisu před změnou bylo vyplněno, čímž bychom, čímž bychom vlastně říkali, to by byla situace třeba, kdybychom si chtěli ohlídat, aby nám to datum podpisu jako nikdo nemohl, nebo kdyby nám ho někdo změnil, tak aby jsme se o tom dozvěděli. To by bylo prostě špatně, tak bychom si na to mohli udělat třeba nějakou notifikaci. Ale tak necháme jenom, že bylo, bylo změněno to datum podpisu. A můžeme ještě přidat podmínku na ten stav. To znamená, zajímá nás jenom tehdy, když bylo změněno to datum podpisu a současně bylo současně obchodní případ je v tomhle nebo v tomhle stavu. Ne, buď v tomhle stavu, takhle, anebo ve výhře. Že kdyby ten podpis někdo tam dal dopředu, třeba v nabídce, tak vlastně by nás to asi, asi nezajímalo. Ale, ale když to je změněný a současně jsou tam tyhle dvě hodnoty, tak, tak to bude reagovat. Akcí teda bude třeba událost, která se bude jmenovat výroční smlouvy. A vlastníkem té události bude vlastník obchodního případu, Máte mít nějakou prioritu, bezpečnostní úroveň. A naplánujeme si, že taková událost nám se vytvoří. Vytvoří s datumem od za třeba jeden rok. Za jeden rok od toho okamžiku. A bude mít trvání 15 minut a napojíme to na ten obchodní případ. Tady ty reference je strašně důležitý dělat, protože kdybych tady tu referenci nenapsal, tak, eh, hmm, tak eh, by vlastně ten, ten, ten ta událost, ta aktivita vznikla a na nic by se neodkazovala. Prostě byla by kdyby neměla vůbec nic doplněného, tak by byla jako takzvaně soukromá událo, soukromá aktivita. A my potřebujeme, aby byla spojená s tím konkrétním případem, s tím konkrétním klientem. A představme si situaci, to zase trošku zkomplikuju. Představme si situaci, že to výročí smlouvy řeší nějaký člověk na back office, je to spíš teoretická situace, který má kontaktovat toho klienta, ale v tu můžou být nastavená práva takovým způsobem, že ten člověk vidí jenom tu svoji událost a nevidí uh, toho klienta. Nemá přístup na kartu toho klienta. Nebo dokonce nemá přístup na ten obchodní případ. To se, to se tak se mu, opravdu může i ten systém nastavit. A co vám tím chci ukázat je, že my můžeme... Uh, vlastně do té události vytáhnout i nějaká data, která ten, která ten, uživatel bude potřebovat, třeba kontakt na toho klienta, telefon, e-mail, pro aby ho mohl kontaktovat, ale zároveň nechceme mu dát přístup na kartu toho klienta z jakýhokoliv důvodu. Takže tady bychom mohli třeba do, do hmm nechceme, to si zase vyklikáme. Do informace o události bychom mohli vypsat třeba telefon a e-mail. A nebo jenom kvůli zjednodušení, aby vlastně ten člověk to nemusel hledat. Ono to je takové na jedno kliknutí. Jo? Ale abyste prostě chápali, že do té události jako můžeme vypisovat data z jiných záznamů, který, se kterými v rámci té automatizace pracujeme. A teďka, když bych tady hledal telefon klienta, tak ho tady nenajdu, protože je tady jenom klient. Ale klient je tady jenom ve smyslu, to jsou takový ty technický data, ID klienta, název a tak. Jo? Takže to není ono. Takže, takže když bych tady zadal telefon nebo e-mail, tak tady nenajdu tyhle věci. Ale můžu si je dotáhnout. Můžu s nima pracovat, ale musím tady před tuhle dálost vsunout před tuhle akci vsunout ještě jednu akci. A to je taková speciální akce, která pomáhá k tomu, abyste vlastně ten automatizační scénář obohatili o nějaká data, která nejsou dostupná hned že kdybyste vlastně tam měli hned všechno dostupný uh, v jednom tom seznamu, v jednom tady v tom uh, takhle, tak by to bylo tak strašně dlouhý, tak strašně uh, tady ten seznam tak strašně dlouhý, že by vlastně se v něm listovalo do nekonečna, protože by vlastně obsahoval všechny pole ze všech typů záznamů, který vůbec s tím obchodním případem souvisí. A s obchodním případem vlastně může souviset úplně všechno v rejnetu. A to není žádoucí, protože v tom už by se nikdo nevyznal. Takže takovýhle detaily, jako je třeba to zkrátka, co je jako přes koleno, to znamená nějaký parametr klienta, se kterým jako Vlastně tady nepracujeme, spouštěčem je obchodní případ, změna, změna parametrů obchodního případu, tak je potřeba si dotáhnout pomocí akce, která se jmenuje, když tady kliknu na akce, která proběhne klient, načíst pole klienta. A načíst pole kterého klienta, ne žádného konkrétního, ale zase dynamicky toho klienta, který je napojen na ten obchodní případ, ze kterého to vzniklo. Takže teďka, když se vrátíme do té naší akce vytvoření nové události, a tady bychom chtěli vypsat ten telefon, tak tady už máme dvě skupiny polí, dvě skupiny parametrů, se kterými můžeme pracovat. Jedna se bere z editace obchodního případu, tam jich je 68, a nově se nám přidala přidala tady ta skupina, která má 39 položek a to je načtení záznamu klienta. A tady už máme ke klientovi prakticky všecko, včetně jeho volitelných polí. Takže tady máme jeho telefon a máme tady jeho e-mail. A samozřejmě bychom tam mohli jako popřidávat spoustu dalších věcí, ale nám teďka stačí jako vypsat ty kontakty. No a je to. Takže my jsme si vlastně vytvořili událost, no vytvoříme si událost, do které se dají i data z klienta, který je navázaný na obchodní případ, u kterého došlo ke změně tohodle datumu za předpokladu, že, hodno, že stavy obchodního případu jsou tyto. Spustíme test a půjdeme do toho daného případu. A dáme tady stav podepsaná a vyplníme tady datum třeba takhle 30 11. Test proběhl. A asi se to stalo. Pokud se nám to stalo, tak vlastně rovnou při kliknutí v tom obchodním případu na historii vidíme naplánovanou událost ode dneška za rok, kde je napsáno výročí smlouvy, vypsaný ty kontakty, který jsme si tam dotáhli a je to napojený na klienta a na obchodní případ. Takže takhle to proběhlo. Tak. To by jsme měli tenhle způsob, ale to vlastně znamená, že vám uh, ty události budou vznikat už v okamžiku uh, podepsané smlouvy a budou někde v kalendáři čekat celý ten rok. Takže tady teďka jsme našli tu událost vytvořenou na uh, prosinec 2024. No, ale mezi tím se může spoustu věcí změnit, to znamená, nevím, ta smlouva se ukončí, takže pak by bylo potřeba i tuhle událost vlastně mazat. Ne vždycky je žádoucí vytvářet takovou událost hned. A od toho tam je spouštěč, který si popíšeme v další automatizaci. A máme vytvořit novou, uh, novou, automatizaci. A tento spouštěč se jmenuje uplyne přednastavený čas. On může uplynout předu nebo dozadu. Takže uh, když dáme, že se chceme začít stavět, tak nám uh, v tom spouštěči vlastně se vypíšou všechny uh, datumové pole, se kterými můžeme pracovat. Což můžou být i nativní pole, jako Otevřeno, uzavřeno a tak dále. A nebo třeba i ty volitelná pole, jako datum podpisu. Takže vezmu to datum podpisu a říkám, každý den uh, zkontroluji, jestli ten datum podpisu neodpovídá tomu, co, tomu, co chceme. Takže uh, řekněme, že to bude po uplynutí třeba hmm, 340 uh, dnů. A takže každý den se vlastně zeptá s Járemko na všechny obchodní případy, ve kterých je vyplněn datum podpisu. A pokud ten datum podpisu odpovídá 340 dnům po uh, uh, ode dneška, tak se něco stane. A stane se to v 8 hodin ráno nebo v 9 hodin ráno, jak chceme, našeho času. A může se to stát jednou, to znamená v okamžiku, kdy nastane ten okamžik, jenomže u té smlouvy to tak není, protože ta smlouva byla podepsaná, a už znova není podepsaná za těch 340 dní. To znamená, tohle je vhodný pro situace, kdy teprve ten datum nastane v budoucnu ale on už nám nastal a my na něj chceme reagovat, takže se tady dá použít ta funkce, že to je bez ohledu na měsíc a rok, takže nám to vlastně vytvoří tu výročí té smlouvy každý rok. To znamená, každých, po každý, když uplyne 340 dní, ne, vlastně tady u toho ne, tady u toho, protože tam je, jo, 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 ano, po každý, protože se tam nezohledňuje ten rok. To znamená, každýho toho, 12.12. 12. plus 340 dní. Tak. Ještě to dál můžeme omezit podmínkou. Takže můžeme říct, že to platí jenom pro obchodní případy, kde typ obchodu je prodej, nebo kde kategorie, kategorie není Individuální a podobně. Takže můžeme vlastně dále ještě uh, ty podmínky uh, upravit tak, aby se to stalo jenom opravdu v, v těch případech, ve kterých potřebujeme. A akcí může být zase uh, ta událost, takže je to událost vytvořit. To může být úplně stejné, takže to můžu dokonce tady uh, skopírovat z té předchozí. Výročí smlouvy, vlastník, priorita, bezpečnostní úroveň a korát to datum uh, už, uh, už nebude plus rok, ale bude třeba uh, plus uh, jenom mm, plus třeba jenom den nebo. Nebo, nebo to může být dokonce v čase spuštění, to znamená, nemusíme tam přidávat žádný další dny, prostě se to vyhodnotí a když se to splní, tak se to událost vytvoří. Uh, můžeme to dát na následující den třeba. Tak, trvání k vazbou na obchodní případ na klienta a uložíme. Tak. Uh, tady, ta, uh, tady ten typ toho spouštěče by se strašně špatně testoval, kdyby kdybyste měli čekat. <laughs> takže tady se to, tady se to testuje uh, víceméně automaticky. Uh, takže pokud jsou splněny tyhle podmínky, což by měly být, uh, tak když dám spustit test a vyberu ten případ, uh, přímo tady, přímo v tom jednorázovém testu vyberu, který obchodní případ má, na kterým se to má otestovat, tak vlastně nemusím chodit do toho nic měnit, protože to není změna, ale je to vlastně situace, která se nasimuluje, jakože nastala a vlastně rovnou teda ten test se provede. A my se můžeme podívat do toho obchodního případu, protože ten test se provede opravdu i s těmi akcemi, které tam jsme definovali. Takže bychom tady měli mít e, druhou událost, ano, která je tady bez těch kontaktů, to je tadle, ona se nám vytvořila na 13.12. A vidíme vlastně ji v kalendáři, tady. Takže vlastně máme takovýmhle způsobem dvě události, které vznikly, ale jiným způsobem. Jedna vznikla i hned při změně, a druhá vznikla tím, že byly uh, naplněné podmínky. Mm, to znamená, uh, ona nám teda tady vznikla teďka, protože při té simulaci, ale jako jinak by vznikla až za těch 340 dní. Uh, takže vlastně máme událost, která tam není zbytečně, pokud by náhodou mezi tím se něco změnilo, nějaký dodatek ke smlouvě, zrušení, storno, něco, tak vlastně by ani nemusela vzniknout, protože by třeba přestali platit ty podmínky v tom obchodním případu. Ten obchodní případ by se označil třeba nějakou příznakem neaktivní, uh, že ta smlouva už pozbyla platnosti a tím pádem by se další výročí nevytvořilo. Protože e, takhle vlastně tou, tou, první metodou se, vytvořila jenom, se vytvořilo jenom to první výročí a všechny další už bychom museli dělat nějakou jinou automatizací, když to takhle se nám vytvoří každý rok, dokud něco nezměníme v tom obchodním případu, čímž řekneme, že už se další vytvářet nemají. Takže to je uplynutí času. To je spouštěč, který je hodně zajímavý a který si myslím, že stojí ještě za blížší porozkoumání, ale přece jenom nemáme v rámci tady toho webináře neomezený čas. Takže doporučuji tady s tím spouštěčem se ještě blíž seznámit, pohrát si s ním, protože on kromě toho, že umí sledovat nějaký datum, po uplynutí, tak i před uplynutím, to znamená před tím, než ten datum nastane. E, takže třeba takový to, že den před schůzkou si můžete nechat poslat nějakou speciální notifikaci e, nebo klientovi e, prostřednictvím třeba toho hromadného mailingu, jak jsme si ukazovali e, v prvním, v prvním příkladu těch možností, co se dá vymyslet, je jako ne, nekonečně. Tak, uh, pak se taky může stát, že budete chtít uh, sledovat uh, právě to, jestli vám třeba někdo nezměnil ten podpis, nebo jestli se nezměnily nějaký jiný parametry té uh, smlouvy nebo něčeho v obchodním případu. To jsem teďka řešil v praxi jednou a přišlo mi to docela zajímavé, takže bychom si to mohli ukázat. Já si tady do obchodního případu přidám uh, políčko, roletku. Hmm. Mám si tady služby, ne, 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 mám si tady smlouva a roletku napíšu, třeba uh, typ smlouvy. Nechci to teďka konkretizovat, prostě úplně ne, obecně, že stejně každý z vás tohle musí si vytvořit v rámci svého oboru, v rámci svý uh, obchodní praxe, takže tohle nemá smysl uh, dávat na konkrétních příkladech ani um, prostě typ smlouvy A, B, C. No. Tak. Takže na začátku máme uh, nějakou typ smlouvy A s nějakým datumem podpisu, číslem smlouvy, který třeba může odpovídat číslu obchodního případu, je to podepsaný a tak. Tak, a je to třeba ve stavu výhra. Čímž musíme mít vyplněný projekt, tak to uděláme. Tak, no, i projekt může být nastavený jako povinnost ho vyplnit při určitý změně nebo při změně stavu obchodního případu. Takže máme obchodní případ, máme ho nastavený tak, jak chceme, a teď se ale může stát, že se třeba v průběhu času něco změní, nějaký parametr té smlouvy se změní, nějakým dodatkem nebo, nebo zkrátka něco, co potřebujeme ohlídat. A to se dá udělat tak, že v nastavení automatizace přidáme novou, budeme sledovat editaci, a budeme musíme si vydefinovat, co přesně všechno chceme sledovat. Takže nás bude zajímat typ smlouvy. A pokud, se změ, pokud je změněn změněn. Ale současně je stav obchodního případu výhra. Pokud byl změněn předtím, tak nám to nevadí. A ještě ale by nám to nevadilo, pokud by byl změněn a předtím tam nic nebylo. To znamená, pokud to nebyla změna, ale bylo to doplnění nějaké informace, tak doplnění informace nás netíží, ale pokud by tam došlo, takže my potřebujeme opravdu jenom, když se změnila ta hodnota. A to se, toho se dá docílit tím, že použijeme typ smlouvy před změnou a řekneme, bylo změněno. To znamená, opravdu jako před, před změnou uh, bylo změněno a změněno na něco třeba. Můžeme, můžeme být změněno, anebo bychom mohli změněno na konkrétní, uh, na konkrétní hodnotu. Tak. A podmínky v, v automatizacích, kromě toho, že takhle můžou být uh, uh, ve vztahu a současně, tak můžou být ve vztahu nebo. To znamená, my si můžeme definovat ještě další sadu podmínek, která nám taky spustí tu akci. Takže další, třeba co nás může, může být ten datum podpisu, pokud byl, byl změněn. A současně stav obchodního případu je výhra, tak to by bylo špatně. To by se stávat nemělo. Tak na to bychom si měli vytvořit nějaký alert. Pak taky můžeme další nebo říct o třeba o číslu smlouvy. Jo. A, změněno, ale pokud tam zase předtím by bylo číslo smlouvy před změnou, Uh, muselo být vyplněno. Pokud nebylo vyplněno, tak nám to, že tam někdo doplnil číslo smlouvy, nevadí. A opět uh, stav výhra. Takže takhle máme tři sady podmínek na tři konkrétní pole: na typ, datum a číslo. A všechny tyto tři uh, pole jsou senzitivní na změnu v okamžiku, kdy současně je stav obchodního případu výhra a to dané pole předtím mělo vyplněnou nějakou jinou hodnotu. A když, se to, když to nastane, tak nám to třeba dělá úkol a pozor, pozor, došlo Podstatné změně parametrů smlouvy. Zadavatel bude vlastník toho případu, řešitel budu já, priorita vysoká, bezpečnostní úroveň, deadline, následující den. A napojíme to na ten případ. Uložit. Tak, Otestujeme si, jestli nám to, jestli nám to šlape. Takže půjdeme do toho obchodního případu a změníme třeba typ smlouvy z A na B. A konkrétně teda tahle podmínka byla splněná, takže v obchodním případu vznikl úkol s tímhle textem. Jo. Je to dobrý vlastně, je to takový to sledování nežádoucích třeba změn, protože administrátor a vlastník toho obchodního případu zkrátka nad tím obchodním případem vládne a může ho měnit, i když třeba už je ve stavu výhra. Uh, nedá se tady říct, že, že od určitého stavu se nedá něco změnit. Uh, RayNet umožňuje nastavit povinnost vyplnění určitých polí, umožňuje nastavit i takzvaná read-only, to znamená políčka jenom pro čtení, kdy je uživatel nemůže aktivně zaškrtnout, a to slouží proto, aby je mohla zaškrtnout třeba nebo vyplnit třeba automatizace nebo přes API. Ale nelze zabránit třeba tomu, aby se některé podstatné informace změnily uh, od určitého stavu dál. Ale ty automatizace nám umožní si tady ty klíčové parametry hlídat a pokud by k tomu k té změně došlo, tak se něco stane. Třeba vyleze z klávesnice ruka, plesk, plesk. <laughs> Ale uh, to ne, uh, jenom prostě třeba úkol nebo notifikace. Tak, rád bych se ještě vrátil k podmínkám, protože jsem vám nezdůraznil jednu, myslím si, jako klíčovou věc v podmínkách. Dáme si ten příklad na nové automatizaci. Tady. A na editaci obchodního případu, prostě klasika. Takže my můžeme, kromě uh, toho, že sledujeme uh, tak, um, stavy uh, a jiný parametry, tak je strašně důležitý si uvědomit, a teď opravdu pozor, jestli ten daný záznam nebo ten daný parametr v tom záznamu byl změněný právě teď, anebo jestli ta hodnota v něm je a byla třeba i předtím. A vůbec ke změně nemuselo dojít. A je to právě ten rozdíl v těch operátorech. Takže když bych tady vzal stav, tak co on mi umožňuje v rámci těch operátorů? Umožňuje mi vyhodnocovat, jestli je nebo není. Takže teoreticky, když bych řekl, že je, takhle nějaký stav, tak ale se tahle ten, ta automatizace se spustí při editaci jakýhokoliv parametru v renetu v, tom obchodním případu, třeba i volitelného pole datum, a vyhodnotí se, že je podepsaná smlouva, tak to pustí dál. Ale vůbec tohle to neošetřuje situaci, jestli byla změněn ten stav. Takže tady by správně, pokud teda tady říkáme, že obecně editace, ne změna stavu, tak tady by správně mělo být změněno. To říká, že při tom uložení toho záznamu byl ten stav opravdu změněn. A třeba kategorie je. To vůbec změněná být nemusela. A třeba zdroj je. Ale co je důležité, že, že říkáme, že to bylo změněno. A můžeme definovat, na co to bylo změněno. Takže nás může zajímat jenom změna na jeden nebo dva konkrétní stavy. Ale muselo to být změněno. Pokud by došlo ke změně třeba kategorie, a tady to by bylo, tady, tady ty stavy by tam byly, tak se to nevykoná, protože nebyly teď při té tý, při tý změně, kterou sledujeme, tak tam nedošlo k té změně. Dá se to vyhodnocovat i obráceně přes původní. To znamená, můžeme si říct, že i třeba stav stav toho případu před předměnou před změnou, že, jo, takže dá se to jako s obou, s obou stran. Takže je tam důležitý uh, faktor si uvědomit, jestli to je, není, což neříká nic o změně, to je prostě jenom vyhodnocení toho pole, teď po změně vlastně, pokud je to po změně, a když je to změněno, nebo není, uh, nebo uh, změněno na, tak opravdu muselo v tom poli dojít k té změně. To je vlastně jako nejklíčovější si uvědomit při stavbě těch automatizací, abyste ošetřili ty podmínky tak, že se to bude dít jenom tehdy, když fakt chcete. Tak. Co tady, co tady ještě máme? Máme dál nějaký typy. Uh, úplně jednoduchý Typ je, uh, v rejnetu vlastně obchodní případy na sebe můžou i navazovat. Můžete mít jeden obchodní případ, který uh, končí, a druhý, který automaticky na základě toho, že ten předchozí končí, začíná. Uh, takže když třeba si dáme uh, změna stavu, uh, je stav změněno na výhra, tak akcí může být vytvoření dalšího obchodního případu. A teďka třeba tady ještě jsme řekli, že nejenom, že to je výhra, ale že, sta, že typ obchodního případu je prodej. A když prodej skončí výhrou, tak další typ obchodního případu, který se tam může vytvořit, bude třeba administrativa. Realizace. A ta bude mít buď stejného nebo nějakého jiného vlastníka než ten, než ten původní případ. A vyplníme si klienta, což bude ten stejný klient jako u toho původního. Otevřené to bude v ten okamžik a právě důležitý je tady, že může mít stav z jiného typu obchodu, takže tady dáme do z typu realizace a administrativa. A bezpečnostní úroveň měna bude asi stejná jako ta předchozí, tady může být nula. Kontaktní osoba tam může být taky stejná, projekt, na který to bude navázaný, bude stejný. Tak. A Takže když jeden obchodní případ končí, tak druhý a, začíná. Vyzkoušíme. Takže tady ten obchodní případ. A, tady ten obchodní případ už ve výhře je. A já ho dám teda do, zpátky do tohohle stavu. A, čímž se ta automatizace spustí, ale nedoběhne akce. Takže to vyčistím a spustíme ještě jednou. A teď to doběhlo, takže u toho obchodního případu, a už to bylo vidět tady v té tabulce, že se nám vlastně vytvořil automaticky další obchodní případ. Takže takhle se vlastně dají, Uh, vím to že, to, že se to hodně v praxi používá, zejména prostě u uh, firm, které mají hodně uh, rozmanitý ty procesy, takže vlastně mají více nástěnek a tohle je způsob, jak vlastně na jedný nástěnce uh, ten případ ukončit a na druhý ho automaticky uh, vytvořit, čímž pak pokračuje nějaký jiný oddělení, nebo uh, je to úplně jiný, uh, jiný proces, zkrátka. Tak, poslední taková věc, protože čas nám teda hodně běží. Takže stihneme ještě ještě jeden takový příklad s přesahem do integrací. Co v tuhle chvíli automatizace neumí, tak je jsou nějaké výpočty. To znamená spočítat částky, provize a takovéhle věci. To v tuhle chvíli nejde. A nicméně, když chceme něco spočítat, tak se k tomu dá využít aplikace třetích stran, konkrétně třeba už na začátku zmíněný Make, což je bývalý Integromat, myslím, že už to tady ale nemají. Uh, už nikde snad ani uvedený, ale ještě tady nedávno to v tom logu měl, že to je původně Integromat. Nicméně tahle ta platforma vlastně umožňuje, uh, zase bez toho, že by tam člověk musel něco složitě programovat, tak uh, dělat třeba různé výpočty a vracet ty hodnoty zpátky. Chci vám ukázat úplně triviální dvoukrokový scénář, který uh, na tlačítko uh, přenese data. Do Mayku, tam udělá jednoduchý výpočet a vrátí spočítaná data zpátky. Pojďme na to. Nejdříve si pro tento účel vytvoříme volitelné pole na obchodním případu. Bude to pole typu měna a nazveme ho provize. A dáme tady výše provize, v runách. A ještě bychom tam mohli dát druhý pole, který se bude jmenovat procenta. Provize dáme procent, kolik jako procent z té částky ten obchodník má dostat. Tyhle pole můžeme rovnou nastavit jen pro čtení systémově, takže nikdo v uživatelském rozhraní nebude moc změnit. Bude je moc změnit jenom uh, ta integrace, ale nebude je moc změnit ten uživatel, uh, čímž tím pádem nemusíme na to nastavovat žádný, uh, žádný alert. Tak, a co první musíme udělat? Vytvořit si automatizaci, která nám, když to chceme, a teďka mohlo by to být při změně stavu, mohlo by to být při čemkoliv, ale já chci ukázat ještě jeden spouštěč, a tím je právě to tlačítko. Takže řekneme na tlačítko. Tlačítko si pojmenujeme. Tlačítko si pojmenujeme spočítat vizi. a to tlačítko udělá to, že nemusíme tam vkládat žádnou podmínku, nemusí tam být, prostě když to zmačknu, tak se odešle webhook a aby se mohl odeslat webhook, tak ho potřebujeme nejdřív vytvořit, takže půjdeme do nastavení webhooky. Webhook je v podstatě adresa, na kterou se, bude, na kterou se budou odesílat ta data. A máme tady možnost dvou typů webhooků. Nás teď bude zajímat ten webhook pro akci automatizace. A tu URL adresu nám dá Make. Já už tady mám připravený uh, nový scénář Makeu. A tady se to taky jmenuje webhook. Takže to není nic uh, složitého. Takže dáme vlastní webhook. Máme webhook tady a webhook tam. <laughs> a ten si přidáme, pojmenujeme si ho výpočet pro vize. A ono nám to dá takovouhle adresu. Tu si skopírujeme. Žijeme ji sem. Ale jaký nám je? výpočet pro vize? všude si to pojmenujeme stejně. Ten webhook máme přidaný do Reynetu a v té automatizaci ho můžeme vybrat. Akorát uh, ji budu muset znova uh, otevřít, protože, protože se to musí načíst. Tak. Takže webhook výpočet provize. Výhoda webhooků v automatizacích oproti těm standardním, které tam Reynet měl už dřív, je, že v, tady je můžeme parametrizovat. Takže my můžeme přidat do toho webhooku, jaký data chceme, aby odeslal. Takže si tam odešleme třeba celý ten obchodní případ ve smyslu jeho IDčka, aby jsme se pak na něj mohli zeptat. Ale taky si tam můžeme vypsat už i úplně konkrétní hodnoty. Můžeme si tam třeba vypsat, můžeme si tam vypsat hodnotu. Hodnota OP. Hodnota OP, což bude konečná cena. Konečná cena. A taky si tam můžeme vypsat třeba uživatel. A dát si tam, kdo je vlastník toho případu cokoliv se chcete si předat do, vlastně, do té uh, aplikace třetí strany, tak se vydefinuje uh, tady. A to je vše. A teď, uh, co se vlastně stane na druhé straně? Tak na druhé straně necháme ten webhook takzvaně poslouchat. To znamená, necháme ho načíst tu datovou strukturu a když dáme spustit test, nad tím obchodním případem, který tam máme, třeba tenhle, máme spustit, tak se tady načte datová struktura a v dalším kroku nám to umožní rovnou pracovat s těmi daty, což ukážu tím, že tady přidám tento modul, tak vlastně nám tady přišlo data, a ob, obchodní případ, ID, název Externí ID, hodnota OP a uživatel. To jsou prostě uh, to jsou informace, které vlastně jsme si uh, dali do toho webuku, takže tady je teďka s ním můžeme pracovat. A můžeme s nimi pracovat úplně jednoduchým způsobem, a to je, že do Reinetu hned zápětí zpátky vrátíme nějaké spočítané hodnoty, takže si tady najdeme modul Reinet. A jediné, co teda musíme udělat, je, než budeme moct upravovat ten existující obchodní případ, tak si přidat přidat si tady to, to CRM. -ko. Takže tohleto CRM -ko já mám pojmenované jako Renewed Workflow a musím si v něm vytvořit API klíč. Takže půjdu do tady API klíče, nový, uživatel, Uh, make, skopíruju si ho. Takže to je vlastně takový apiklíč, takový dlouhý heslo, který uh, se používá a který už nikdy vlastně tady není vidět z bezpečnostních důvodů. Ani tady nebude už nikdy vidět, jakmile ho tady jednou vložím. Uh, je to navázaný na tenhle účet, a tohle je název toho CRM. -ka. Takže když vyplníte zkrátka tady ty přihlašovací údaje, tak získáte konektivitu do toho daného CRM. -ka tady řeknu, že se má měnit OPID, to znamená ID toho obchodního případu potřebujeme, to je, to je důležitý, a změnit se má obchodní případ a v něm se mají doplnit data do volitelných polí, který se nachází tady, procent a výše provize. A my si řekneme, tak pokud a můžeme to nějaký jednoduchý if, pokud hodnota toho obchodního případu je větší než 5 tisíc, tak procent bude z toho 5 a pokud je menší, tak procent bude třeba 7 a výše provize tím pádem bude, bude hodnota obchodního případu a děleno s krát, krát pět, anebo uh, hodnota obchodního případu dělenostem krát 7. Prostě matematika. Tak. Takže do procent se nám doplní buď 5 nebo 7, a do výše provize buď. Uh, uh, buď uh, hodnota dělená s tem krát 5 nebo hodnota dělená s tem krát 7 možná. Tak. Uložíme. Spustíme. Takže taky tady vlastně jednorázové spuštění je analogie testu v renetu. Takže když chceme to testovat, dáme jednorázové spuštění. Až to budeme mít otestované, můžeme tady dát on off, on, zapnout to a tím už to, tím už to poběží. Takže dáme jednorázové spuštění, takže nám to poslouchá, a tady se vrátíme sem a můžeme znovu klidně zopakovat ten test tady taky. Takže ho vyčistíme, znovu spustíme. A já to udělám ještě jak. Já tu automatizaci zapnu, protože ten test proběhl dobře. Jo. Tak. Ten test proběhl dobře, takže já ji zapnu. A když se podíváme do toho obchodního případu, tak tady máme ty tlačítka. Tady ty tlačítka uh, jsou vlastně teďka rozdělené na dva typy. Jedny jsou tlačítka vlastních akcí, to jsou ty, které se tam dali přidávat už, uh, už předtím. A nově tam právě přibyly ty tlačítka pro ty automatizace. Takže tady nově máme spočítat provizi. No a ten scénář nám poslouchá. Takže když teďka smačkneme tlačítko. Tak se nám doplnily hodnoty. A tady vidíme výsledek, načetlo to data. Data jsou tato, ID 50, což nám odpovídá tady tomu. ID 50. Uh, název obchodního případu, hodnota obchodního případu, uh, ID uživatele tam bylo zbytečně, to, jsem, to jsme nevyužili, ale mohli bysme. A výsledek je tady, to znamená, že to do pole procent napsalo 5 a do volitelného pole výše provize 750. A ty pole jsou read-only, takže ani já jako administrátor tady prostě nemůžu změnit. Samozřejmě si je najdeme v seznamu. můžeme podle nich řadit. Jo, můžeme, ale, ale ne s výběrem takhle. Můžeme v nich filtrovat. A takže když budete potřebovat výpočty, tak je tohleto nejjednodušší cesta přes aplikaci Make. Načíst si data z webhooku a rovnou vrátit zpátky nějaký výpočet. Takhle jednoduchý. Samozřejmě, pokud budete potřebovat počítat něco složitějšího, tak to pravděpodobně můžete to zkusit, ale nebo se vám to nebude chtít dělat, nebo zkrátka nebudete na to mít čas, tak pak je tady možnost se, se spojit, předat si nějaké zadání a jedna vlastně s činností, kterou se zabývám, kromě implementace samotného CRM, je právě výroba scénářů v té aplikaci Make. Nejenom tady těch těch výpočtových, ale třeba i různých integračních a tak dále. Takže to je možné určitě vyrobit. Buď to můžete mít na vlastním účtu v tom Makeu, nebo to vůbec nemusíte řešit a vyrobí se to na našem účtu. Takže těch možností, jako jak dál tohle rozvíjet je spoustu, ale co je podstatný, že Reinet dneska díky automatizacím umožňuje velice cíleně a přesně předávat data do aplikací jako je Make a to nám to nám umožňuje stavět na tom další integrační a automatizační scénáře, třeba i Memorynet, které, ale se spouští jenom v okamžiku, kdy je to žádoucí, kdy uživatel zmačkne tlačítko, kdy dojde přesně k té změně, na kterou čekáme, nebo když uplyne ten přesně stanovený čas. Nebo když dojde ke smazání, to znamená, to je další prostě spouštěč, který nám může něco se stát, třeba když smažeme něco v Rejnetu, tak se smaže třeba něco i v, ve fakturačním systému nebo v jiný aplikaci. Je to jsou všechno uh, možnosti, který to má. Těch možností je nekonečně mnoho, takže uh, záleží opravdu jenom na vaší fantazii, jak uh, si s tím poradíte, jak to vlastně budete chtít využít. A nebo se můžeme spojit a uh, prokonzultovat vaše potřeby. Uh, je to. Uh, možný. V podstatě délka té konzultační, tohle konzultace je dvě a půl hodiny. A to z toho důvodu, že není to jenom o tom nastavení, je to hlavně o tom pochopení, co vy vlastně potřebujete. Takže když byste měli o to zájem, tak prvně začneme tím, že se musím seznámit, jak používáte s CRM, jak používáte reinet, pochopit, proč ho tak používáte, navrhnout nějaké řešení, který když s ním budete souhlasit, tak ho rovnou aplikujeme, to znamená vyrobíme rovnou ty automatizace v renetu, otestujeme je a přitom vás jako naučím je základně zpravovat, abyste si případně změny a nějaký další mohli dělat sami anebo formou další konzultace potom to můžeme dál rozvíjet, stavět na tom nějaký pokročilejší pokročilejší věci. No. Takže ještě bych chtěl uh, dát prostor uh, Jakubovi, přestože už asi hodně přetahujeme, ale uh, myslím, že ten čas byl volný, že jsme právě nechtěli říkat, že to bude přesně přesně hodinu a půl, no, přesně dvě. Tak uh, právě z toho důvodu, že to je první webinář k této funkci, k této velmi pokročilé funkci. Takže máme za sebou dvě hodiny. A ještě bych chtěl dát prostor kolegovi Jakubovi, jestli by nám, jestli se v chatu objevovaly nějaké dotazy a jestli tam některý z nich byl častý a stál by za to ho teďka tady, ho teďka tady ukázat, říct. Je tam něco takového? Tak, slyšíme no, se? Ano. Slyšíme se? Slyší. Super. A všechno si myslím, že tak nějak bylo řečeno, jenom měl jsem rozepsanou odpověď. Mm -hmm. A co se týče těch automatizací, pokud Rainet bude mít odstávku, tak snažíme dělat ty odstávky, co jsou cca 14 dní, kdy se pouští nová verze Rainetu, tak to bývá kolem půlnoci. A bývá to dlouho, takže uh, aby se automatizace trefila do tady tohoto okna, tak uh, by to byla asi výhra ve sportce možná, nebo kdyby někdo pracoval. Takže si myslím, že asi tady ten problém se nebude řešit. A co se týče toho mazání a zneplatnění? Mazat nejde, ale zneplatnit automatizace umí. Uh -huh. Uh -huh. A na zneplatnění. Ano, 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 přesně tak. A uh, tak nějak si myslím, že všechny dotazy se mi podařilo zodpovědět, případně ty jsi zodpověděl v průběhu svými příklady. Pokud ne, tak bych poprosil ještě. Uh, jestli někdo má dotaz k automatizaci a tady padl jeden, který jsem připnul a co se týče například uh, kdyby uh, klienti měli seznam nějakých automatizací, které chtějí vytvořit, ale nechtějí je tvořit sami, ale například poptadu tebe a to, a to bych nechal u slovo tobě. Jo, jo. Uh, to, jsem, to je právě to, co jsem říkal naposledy. Určitě to je možný poslat seznam automatizací, uh, jenom zkrátka... Uh, pokud bys, pokud jste schopni dát dohromady seznam automatizací, tak uh, si myslím, že jste na dobré cestě si je začít tvořit sami, protože uh, základem je vůbec si uvědomit, jaké automatizace chcete. Uh, první, uh, a co je spouštěčem. To musí být součást toho zadání, to znamená nejenom, co se má vykonat, ale i za jakých okolností a co je spouštěčem té, té automatizace. Takže pokud byste byli schopni poslat takhle dobré zadání, tak byste vlastně už mě nepotřebovali. Ale pokud je to jenom obecné zadání, jako že potřebujeme vyřešit tady tuhle, tuhle, tuhle tu věc, tenhle ten náš proces, tak to je právě věc, kterou v rámci té konzultace bychom rozebrali a je dobrý si na to udělat přípravu. Neříkám, že ne, že, že, že je to dobrý nechat jen tak, ale udělat si na to určitě přípravu, mít, mít přehled, co čeho chcete dosáhnout, klidně mi to i poslat dopředu, abych i já si do, trošku v hlavě dokázal to, ty věci představit, ale stejně na konci to je o tom, že to nastavíme spolu protože uh, já bez toho, aniž bych to s vámi konzultoval, si netroufnu vám nastavit automatizace v crm spustit je a říct jako a takhle dobrý. To je potřeba, aby jsme uh, ty věci prodiskutovali ze všech úhlů a řekli si, opravdu se to má stát jenom když toto, anebo i když toto. A, a co když se stane tahle situace? Tak ano, ne, jo, takže asi chápete, že uh, Zvlášť pokud používáte už delší dobu, tak v něm máte ty data, máte v něm svoje, uh, svoje pracovní postupy a já, já nejdřív musím s, s váma pochopit, uh, jak to používáte, protože jinak, je, není to jenom o tom technickém nastavení, jo? to samotné technické nastavení je jako tady klikačka na pár minut, ale tam je nejvíc jde o to správně pochopit, uh, co to má dělat a kdy. A, uh, že tady koukám Kubo do toho uh, na tu platnost. Mám pocit, že tam ještě teďka není. Já vím, že jsme se o tom s vývojáři bavili, že to asi jako je jedna z věcí, která by se tam přidat dala, ale uh, momentálně upravit platnost toho záznamu tady tady nejde. Takže uh, možná to už máte v nějaký verzi, uh, v nějaký verzi, která která půjde, ale ještě to tam teďka v produkci není. Tak, uh, jo, já si myslím, že ta platnost, já jsem tady dostal od kolegů, možná to půjdete teprve v verzi a ještě to případně ověřím. Jasný. Na těch automatizacích se neustále pracuje tak jako na celém crm -ku. To, že dneska něco neumí, nebo tak to neznamená, že to nebudou umět za, za nějaký ten měsíc. Je to úplně nová věc, spustilo se to tak, aby to umělo dělat drtivou většinu těch běžných požadavků, které jsme v průběhu let nazbírali, ale samozřejmě pořád je na tom, co vylepšovat, jako na, jako na, všem. Takže tak, jak se Reynet rozvíjí, přidává nový funkce do jiných částí toho systému, tak se i automatizace budou dál rozvíjet a můžete se těšit na nějaké vylepšení, která nejsou ještě úplně daná, některá z nich, jak třeba teďka mluvil Jakub, ano, ale ještě tam nejsou, určitě tam se počítá s tím mailingem, ale co všechno tam ještě v průběhu třeba příštího roku přibyde, to není, není úplně jasné. Taky to bude záležet na vaší zpětné vazbě, takže rozhodně budeme rádi, když nám budete dál dávat nějaké podněty k tomu, co by to mělo umět, protože na základě toho se, se, dá potom říct, o co je zájem a kterým směrem ten vývoj vlastně nasměrovat. Takže to je za mě všechno. Máme za svou přesně dvě hodiny. Moc vám děkuji za pozornost. Doufám, že to pro vás bylo, že to pro vás mělo nějaký přínos. Je mi jasné, že to nebylo úplně pro začátečníky, že, to, že jsem jako nešel cestou toho předtočeného webináře, ale věřím, že v jeho kombinaci to bude mít lepší výsledky, než kdybych jenom slepě procházel prakticky to samé, co, to, co říkám tady. Takže vypuste si tento webinář, který má 15 minut, a puste si uh, případně záznam tady z toho videa a tahle kombinace by vám měla dát dost informací k tomu, abyste postavili svoje uh, vlastní automatizace uh, ve svém CRM. Díky za pozornost, mějte se hezky a někdy příště se těším, ať už uh, online nebo fyzicky. Naschledanou.